Ale tam byl jeden kluk s náma ve 14, že jsme to měli opakovat. Já se ho pokusím, jestli mají místo, nebo jak to vypadá v Liberci. Takže tak vás to vypadá. Jestli to zatím koukni se na to, je to fakt pohodně lepší. Normální. Ona teda teď má asistentku, jo. Jaký je zelený okřeška v pátovce na kokainu? Ahoj. Co tady máme za politiky? Bydlo za rudy, jdete. Tady nikdy budou. Vidíte, ať si veme dva svetry. Další bydlo za rudyni v Evropském parlamentu. Já nevím, že jsou jenom dvě pohlaví. A všechno ostatně je psychická porucha. Pandula, idlata, půjka je pandus. Taková hrůtu tady máme. Hodí jste pro mě hrůtu. Proto jsem smetl. Děkuju, že jste. Díky. Dobrý den. Tak kde to vidíš, nebo nevidíš? Hele, tam. Kam potřebujete? Tak já potřebuji. Tady?